kapitola 0 až 20b, strana 6, cvičení 3. Přečteme si zadání. Přečti, prohlíži cvičení číslo 1 a napiš. Přečteme první výrok. Šárce zůstalo kolik jahod. Nepamatuj se. Takže najdu šárku, ta je tady. Šárka má 18 jahod a 6 jahod rozdala. Tady vůbec není napsáno, kolik jí zůstalo. To musím vypočítat. Takže který příklad, když měla 18, šest rozdala, tak tento příklad mi pomůže. 18 minus 6 rovná se 12. Výborně. Takže šárce zůstalo 12. jahod. Sára dostala. Sára. Kde pak bylo o Sáře? Tady. Sára. Dostala 19 jahod. Nemusím nic počítat. Takže to tady zrovna napíši. 19 jahod. To si myslím, že je lehké. Jenom si prosím, dejte pozor, jestli je zde napsáno zůstalo a musíte to dopočítat. Nebo je zde napsáno dostala nebo dostal a to přímo vyhledáte. Takže dejte se do práce a pozorně čtěte.